Za 45 dní rozdáme 45 000 krušovických klíčů k pořádné chuti. Kdybyste mi radši dali pořádný pivo. Vilda kuře, my se známe. Co myslíš, vejdou se do toho půl litru dvě piva? No jasně, že ne. Ale vejdou. Za tenhle klíč dostaneš dvě pořádný piva. Měl bych na tebe klíčovou prosbu. Tak pánové! Naše hlídky dnes opět vyráží. Přijďte si i vy pro krušovický klíč k pořádné chuti.